Další důležitý zápas pro fotbalisty Sparty v Hetlize se poprvé představí pod trenérem Pavlem Hapalem, který tento týden nahradil odvolaného italského kouče Andreu Stramaccioniho. Letenští hrají na půdě Karviné a budou chtít vylepšit svoji bilanci, poslední tři venkovní ligové zápasy totiž nevyhráli. Zároveň jde o generálku na derby proti Slavii, které je na programu příští týden, do základní sestavy se vrací kapitán David Lafata, sledujte od 15.00 přímý přenos na isport.cz. Přímý přenos z Karviná, Sparta sledujte zde větší než domácí, P. Ležank, Čolic, Drexa, Hošek, Eisman, C. Panák, Janečka, Volter, Budínský, Kalabiška, Wagner, Hosté, Nita, Zahustel, Hovorka, Ňamojnu, M. Frídek, Kulhánek, Stanciu, Kanga, D. Kadlec, Benčejm, Lafata, C. Náhradníci domácí, Krnáč, Schisler, Linger, Šulek, Weber, Ramirez, Letic, Hosté, Byčík, Kadlec, Ristik, Plavšic, Mavuba, Juliš, Bataje, Lukarty domácí, Budínský, Rozhočí, Franěk, Arnošt, Dressler, Stadion, Městský stadion, Karviná, Sparta, Kalabiška, Hlavičkoval nebezpečně o zem, balón skočil nad břevno, video i Sport TV, Karviná, Sparta, Kanga vypálil z dálky a prostřelil Ležanga, Sparta vede 1-0, video i Sport TV, Karviná, Sparta, Ležank vytáhl Stanciu v přímý volný kop těsně nad břevno, neplatícím uživatelům se videa zpřístupní následující den. Karviná, Sparta, Kadlecovu střelu z dálky Ležank skrotil, video i Sport TV, Karviná, Sparta, Volter střihl nůžkami před vápnem, Nita střelu chytil, video i Sport TV, spartianská sestava proti Karviné. David Lafata s kapitánskou páskou zpět v sestavě, po trestu se vrací Martin Frídek, pic.twitter.com/xvgmpstrájů, AC Sparta Praha, @axsparta.cz, March 10, 2018.